Explosion. To je, vole? Ten Markov, či jak sa volá. Mamka mu prišla vysávať. Kde veci nás to bude asi nezabíjať. I toss my pain with my wishes in a wishing well. I can't breathe, I'm waiting for the exhale. I toss my pain with my wishes in a wishing well. Still no luck, but oh well. I still try even though I know I'm going for it. Koľko potrebuješ? 224. Ja ti hodím komponenty, poď. Daj mi inmač. Či kto má klam? Už tam ten Borku dal hlavný rejt, ne? Základ vakar vodkou. Základ jednička. Zastav šidím tady, ale mimo se má. Já nevím. To je asi dobrá, a tuto, tuto to jebe. Nebude ten kále dělat tohle. A v tím boxy. Dráň vyrobím aspoň. On tam běhne. To je dráň. Či není to nějaké balíčko? Asi nie, že já. Je to ta sluna. Tak když tak bych to domů jedná. Baby girl, I give it 10 ton of fatness. Give me some of that. Thinks with the badness. Azik, na ruke, builder. I would not like to pay you. Moves, I would not eat. No lie, I feel your
Jdu SSOčka. Hej, než jdu bez blackoutu, jo? Vydal jsem dva bez blackoutu mám za ním, než kam. Jdu SSOčka, jdu SSOčka. Jdu SSOčka, jdu SSOčka. Jdu pravdy. Dobrý, než vědu. Jaj, tam zprava, dobrý. Spodek dozadu, SSOčka, 240. Tak tohle vyběhnu to Ačko se mnou, pojďte se mnou. Tak, tam je hodně, jakoby. Už pušou. Já jsem přímo za nima. Rakitěj, už rakitěj. Jdeme, ome. Jdeme, Goldberg! Jeden dead. Jdeme mi dokonce, že zadnout. Dead, dead, dead. Opa, dead. Já jsem zabal, já jsem si myslím, že jsem Já se spawnuju na střeše, jestli tam nechci. Začíjí, on bude pod nad okolí, kámo.
Já jsem shooting v hloře. Počkej, pík mě, můžeš? No tak nic. Ve plusi si měl dám beru. Mám na otvor. Spíš máme bejsku, vole. Bejsku, vole. Takže zračujte, chlapi, do sobě. Už máme jenom... Pika. Ne, pětka, pětka. Kde máš žebřík? To jsem já, to tak to není asi náš teda, nevím, nechápu. Ani, ale nevím. Jo, Kubo, to jsem... Kubo, ty jsi dole v pikách, nebo ne? Ano,